Duše zpívá, duše zpívá. Vítejte u dalšího dílu Jak se naučit zpívat. Dneska si povíme o tom, jak zpívat pop music. To znamená úplné základy, na co si dát pozor, abychom zněli krásně a popově, a ne třeba operně nebo rockově nebo jinak. Tyhle žánry probereme později. Jmenuji se Markéta Hausnerová a ve svém projektu Duše zpívá pomáhám každému, kdo chce mít lepší pocit ze svého zpěvu. Ani neříkám, kdo chce lépe zpívat, protože často si myslíme, že zpíváme hrozně, protože nám to kdysi někdo řekl a ono to tak třeba vůbec není. A cestu ke svému hlasu a radosti ze zpívání můžeme najít v jakémkoliv věku. Pokud jste úplní začátečníci a uvítali byste takové vedení, jednak prostřednictvím videí, která si můžete procházet ve svém čase, tak jak vám vyhovuje, k tomu PDF se shrnutím, co v té lekci se probírá, a k tomu nahrávky cvičení, tak pod videem najdete odkaz na můj kurz Základy zpěvu pro začátečníky. Mluvím o tom mimo jiné proto, že u každého žánru, u jakéhokoliv druhu zpěvu je jedna společná věc, která vždycky musí být splněna, abychom mohli na ní stavět a využitím dalších součástí našeho hlasového nástroje jim dali tu určitou kýženou podobu v daném žánru. Ale co musí být splněno vždycky je dechová opora. Takže pokud chceme zpívat pop, tak potřebujeme vědět, jak se pěkně opřít, aby nám hlas zněl zvučně, abychom nad ním měli kontrolu a mohli s ním libovolně stoupat do výšek i klesat do hloubek. Odkaz na podrobnější video o dechové opoře vám dám na konec tohoto videa. A teď jenom tak v kostce, co to je. To znamená, že si představíme v bříšku, že máme takový balónek, který tím nadechnutím v bříšku trošku nafoukneme, tím se nám rozšíří i dolní žebra a ta potom takhle mají zůstat od sebe. Nemají se takhle vyfukovat, ale stát od sebe. A právě to bříško vlastně nám stlačuje takovou, jako já říkám, posíláním energie nahoru, tak vlastně nám udržuje ten dech pořád pod kontrolou. Takže pokud se v bříšku nadýchneme, začneme posílat tu energii nahoru, krk necháme úplně volný, tam se vůbec nic neděje a co musíme udělat, a zvlášť když chceme zpívat hlubší tóny, tak je povolit bradu. Můžete si vyzkoušet i třeba takhle pohladit, zívnout. Takže to je základ. Dechová opora, uvolněná brada. Pokud chceme naopak zpívat vyšší tóny, tak tam je potřeba se jakoby usmát. Neznamená to, že se musím tlemit do široka, ale jako zvednu tady vlastně lícní svaly a jakoby trošku se mi tady celá ta část zvedne nahoru. A pak jdou ty vyšší tóny zpívat lépe. Můžeme si vyzkoušet zaspívat kousek dolů a pak kousek nahoru, abyste si vyzkoušeli, jaký rozdíl udělá, když aplikujeme ty rady, které jsem vám teď předávala. Tak třeba, když budu chtít zpívat písničku Tam za vodou v rákosí, která ze začátku je celkem níž položená, tak zkusím zaspívat bez toho, abych povolila bradu. Tam za vodou v rákosí. A teď to zkusím s povolenou bradou. Tam za vodou v rákosí. Slyšíte, že to zní jinak. Uvolněněji a tím i zvučněji. A teď, když budu chtít zaspívat třeba Kde pak ty ptáčku hnízdo máš, tam je zase melodie stoupající, tak schválně, jak to zvládnu, když neudělám ten úsměv a to zvednutí lícních svalů.
Kde pak ty, ptáčku, hnízdo máš? No, a teď to zkusím s tím úsměvem, nadzvednutím. Kde pak ty, ptáčku, hnízdo máš? Nejen, že to zní jinak, ale daleko líp se to zpívá. Pokud chceme mít charakteristický popový zvuk, tak jazyk by měl ležet v puse jako placka. Doširoka, rozplacatělý. Můžete si vyzkoušet zaspívat nějakou písničku nebo kousek písničky s různou polohou jazyka v ústech a uslyšíte a pocítíte ten rozdíl. Když třeba zaspívám kousek Sladké mámení a dám ten jazyk nejdřív takový jako vyklenutý nahoru. Sladké mámení, střípky zázraků. Nebo ho zase zkusím hodně položit dolů. Sladké mámení, střípky zázraků. A teď ho rozplacatím. Sladké mámení, střípky zázraků. Tak slyšíte, že to má takový jasnější, určitější zvuk. No a taky v tomhle stylu se hodně vlastně rezonuje jakoby za nosem. Není to zpívání nosem, to ne takhle, ale ta rezonance jakoby, že jde tady hodně sem do těch míst. Takže když to udělám jakoby bez ní, bez té rezonance tady, jenom tak, jak to vyjde. Sladké mámení, střípky zázraků. A teď to nasměruju sem. Sladké mámení, střípky zázraků. Tak s tou rezonancí to zní ještě trošku jinak. No a co je dobré s tím hlasem cvičit, když chceme zpívat pop, je pohyblivost, aby nám dokázal plynule přecházet mezi tóny i větší rychlostí. Takže třeba si můžeme dát takové cvičeníčko. Tak dále, když se vám bude chtít jít výš, anebo zase můžete klouzat níž, ale pozor, i když jdeme hodně dolů, je pořád potřeba udržovat tu dechovou oporu, jak jsme si na začátku říkali. Tak vám přeju hodně zábavy se zpíváním popových písniček a příště se spolu podíváme na rok. A kdyby vás zajímalo, co všechno dělám v projektu Duše zpívá a co se třeba můžete se mnou naučit nebo kam se posunout, tak vás ráda uvítám na svých stránkách. Odkaz na web dávám pod video. A jestli ještě neodebíráte můj kanál, tak klikněte na odběr, ať už o žádné moje video nepřijdete. Mějte se krásně a ať naše duše zpívají.